A vytvořil teda 621 motocyklů, že se tady sjede. A teď netuším, kolik jich je. Ví to Martin z těch rekordů, který nám to řekne, takže i pro mě to bude překvapení. Já bych ještě teď na tomto místě, protože někteří z vás možná odjedou, nebo jedou s námi do Tasic, tak bych chtěl poděkovat, že jste sem přijeli, že jste přijeli podpořit značku BMW, že jste se přijeli podívat do Čihoště. Rád bych poděkoval partnerům, kteří sem přijeli se svými stany, ukázat vám, co je zase nového. Velice rád bych poděkoval obci Číhošť, všem občanům, panu starostovi Tvrdíkovi, že nás už třetím rokem tady hostí. Díky všem spoluorganizátorům, ať už z BMW motoklubu CZ, místních hasičů a dobrovolníků a dalších nejmenovaných, je to přes 50 lidí, kteří to vlastně celkem připravovali. Chtěl bych poděkovat policejnímu prezidentovi, který celou akci zaštítil. Tak jak vidíte ty policejní manévry a které budou i po cestě, tak jsou díky tomu, že to podpořil. A budu se těšit, že se uvidíme zase příště na stejné místě. Neříkám, že budeme zase dělat rekord. My se tady scházíme takto každé jaro, hlavně proto, abychom se po té dlouhé zimě pozdravili mezi sebou. Abychom zjistili, co mají zase v Čihošti nového, jestli náhodou tenhle ten kámen neposunuli. Pravidelně jim ho předměřujeme, zatím ho mají pořád na stejném místě. Takže pokud budete mít chuť v příštím roce, tak vás tady rádi uvidíme. Rádi vás uvidíme i za BMW Motoclub CZ na dalších akcích, které pořádáme. Říkali, že už jutro máš. Webová adresa je na všech banerech pod naším logem. A všichni, kdo budete přijíždět tedy do Tasic, tak po vyhlášení rekordu a potom, co vám Martin ještě řekne pár slov ke knize rekordu, tak potom poprosím motorkám, aby celá kolona měla vyrážet směrem do Tasic. Tak a já teď předávám slovo tedy Martinovi z knihy rekordu. Jménem agentury, dobrý den. Já jsem rád, že jsem mohl zase nějaký akce. Už teď předem můžu říct, že byl vytvořen nový český rekord a samozřejmě k vám k němu gratuluju. Nemusíte být zklamáni, že to nebylo jiný deset. Bylo to trošku mý. Bylo to přesně 418 motocyklů PFB na jednom. Thank you.
dude.